Jirko! Když dáš trikolku, tak to dělá jiný. Jo. Ale je tady průjezdní bot, jako standardový, vy to? Je, pěkný. Je, to pak krásně to už. No, pán ne. Ne, včera byl. Ale mě se líbí, jak to vždycky vyskočí. Žebu? Nesmeky. Pardon. Člověče, to by to bylo za opravdu všecko. Hrozný, to mě nasenal. Tak karizma to vyskáče, tam se ani to nevyjede nic. Jo, jede. Hele Karle, tak jsem si taky koupil dirty. Ale ono se tam dá vyjet auto, která se nastavují. Jo, dá vyjet A nebo když tomu dáš sílu. No. No a je tam. A je dvůr, je dvůr. Je dvůr. Je dvůr. Je to taky pouzený, že to nevíjde, nehočí. Selfiečkový skalky. Tak to má být. Na obědu. Na strom. Ale musím si dát... No, tady to je těžký tank. Jede. Jde furt. No, ty to vyskáčeš s tou karizmičkou. Ne, vím, jsem to jenom. Udává se. Ale ta karizmička náhodou jede pěkně. Ale když to... Na tohle to ten stříďák už se nemá chybu. Jinak je to úplně bohovný. No a ještě ho to dopravu. 313, ne? Audi. A už no, tohle. Pěkný. Kouzne prostě, jo, a víš, tady na tom suchým. No. Jo, jasný. Spadí. A dneska je krásně vidět až na trosky dozadu. A ne, ustaví, to je ta ďábel. Kamera na tu skálu. V podstatě se vyleze. Ale otázka je, jak to tam bude vypadat, jestli to nebude moc zkusit. Je takový abnormálně profukující. A je tam, tak to myslím. To si zrovna chytlo o nějaký kořínek a vyskočilo to. Tam? No! Akorát tady tenhle ten... Já
příkopem. A se stalo. To už si to pěkně. Nejde. Tak druhý problém je to teď. Už tam byl Kajel, musím tam být taky. Normální průjezdní bod, tak jo. Pak jako jo. Tak když přátá, tak já taky. Jo, tak dobře jo. Jeďa. Ale tak nakonec. Dobrý, jak tomu dopomocí, že? Všem dneska je horší tady chodit, než jezdit. A jo? No, budeš to vidím, opat? Ty budem to nemám odvahu, já bych jsou to banda magorů. To je ta skvělá. Tvoj hemelka. Stoj. Jo, pěkný. Tohle se stane na příšku. Jsi hrejkl tě. Má baterie. Jsi to nejde na stolo. Já jsem tam mít dvojku, no tak jsem jedničku, nestačilo to rychlosti. No to vidíme. Já jsem musel být na té hraně, ale na té hraně je led, no. Ale pak musíš hodně, teda pak jak to začne padat, tak musíš rychle přidat. No, krabičky. Je led na to. Je, no. Ale dá to. Hehehehe.